Ahoj jogíni, vítám vás na dnešní lekci techniky jogových pozic v pozdravu slunci. Pozdrav slunci je poměrně rozšířená sestava, v podstatě na každé dynamičtější lekci, ale i na jemnějších lekcích se tato sestava provádí, ale často se provádí v různých provedeních. Já se dneska budu věnovat provedení, které je typický pro Ashtanga Vinyasa jogu a Pabri jogový styly. Ale už je to dost modifikovaný, takže bych se nerada už odkazovala právě na tu Ashtanga Vinyasu a ráda bych zůstala u toho volnějšího pojetí jenom toho Pabri jogového stylu, protože veškerý, ať už je to Ashtanga Vinyasa nebo jakýkoliv takový ty jiný striktnější styly, tak mají opravdu tu techniku přesně danou a já už dneska víc cvičím s ohledem na prožitek v těch pozicích. Takže už jsou tam určitý modifikace, které nejsou ukotvené žádným konkrétním stylem. Můžete to, pokud vy sami praktikujete nějaký hodně specifický konkrétní styl, tak to můžete pojmout jenom jako informaci, případně si to vyzkoušet a třeba vás to taky obohatí. A vy, co praktikujete power jogu a třeba nejste si úplně v těch pozicích jistí, tak tady máte ode mě, budete mít předloženou možnost, jak to třeba můžete vyzkoušet jinak. Abyste mohli zažívat v pozdravu slunci ten maximální efekt, je vhodné se časem od toho fyzického provedení posunout k tomu duchovnějšímu. Protože po fyzické stránce je tam v určité fázi všechno jasné. Naše tělo je pro nás nástroj, který se učíme ovládat a můžeme se samozřejmě učit komplikovanější a těžší přechody a odskoky a stoje na rukách, ale tím pouze posouváme hranici našich fyzických schopností, našich mentálních schopností, možná lehce taky skrze naši vůli, ve kterou v ten okamžik pracujeme, že se prostě zakousneme a budujeme si tu sílu. Ale ten jemnější aspekt v pojetí tradiční jógy je furt na bodu mrazu, protože pokud nezačnete pronikat do toho spirituálního pojetí, tak dojdete do určitého limitu, který už bude pro vás nepřekročitelný. Ať už je to skrze věk, nebo skrze limit fyzického těla, kdy nejsme gymnasti, nemáme uvolněný všechny klouby, nemáme čas se té józe věnovat v té plnosti, protože žijeme svoje běžné světské životy s rodinama, s dětma. Prostě nemůžeme být tím, kým bychom si třeba přáli být v tom fyzickém pojetí, tím atletem. A v ten okamžik se nám tam otvírá prostor na to, obohatit tu svoji praxi právě o to jemnější, kdy už to tělo už tu sestavu v úzovkách umí a my můžeme zkoumat a vnitřním pohledem, tou introspekcí obohacovat tu jogu a ten pozdrav toho slunci o ten přesah v té spirituální rovině. Takže doporučuji, pokud jste zvyklí praktikovat jogu, nezapomeňte do ní začít časem vnášet i tuto jemnost, to vnitřní pozorování. A pokud nejste zvyklí praktikovat jogu, tak doporučuji trénovat, věnovat pozdravu slunci třeba každý den, 2-3 opakování. Záležitost 5 minut, není potřeba cvičit hnedka hodinu. Každopádně už teď je to video mnohem delší, než jsem původně chtěla. Takže se s vámi už rozloučím. Pokud byste měli nějaké dotazy, nějaké přání, čemu bych se měla v rámci pozdravu slunci věnovat, tak příští týden budu točit druhou část, ve které se chci věnovat bojovníkovi číslo 1 a pozici utkatásány, případně mě určitě ještě něco napadne, co zmínit. Ale pokud vy jste chtěli něco zmínit, tak mě napište do komentáře pod tohle video a já to do toho příštího ještě videa do té druhé části zařadím. Mějte se moc krásně, buďte zdraví, užívejte si jaro, hezký Velikonoce a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!